přitěšíš. Kudy? Parkem to vezmeme. A můžeme se podívat na to. Ano, Menšu. Jo? Takže tady hnedka doprava. Projíždíme zámeckým parkem krásného dvoru. Tady byly nějaký ptáčci. Pavilon. Nevím, jak se jmenuje, ale... Stoletý stromy. No, tady asi něco bývalo, no. Žabáci kuňkaj. To je koncert. Tady to je žabí ráj. Ajaj. Hezký. Tady ty stavby takhle, no. Tam máš napřeně, jak se to jmenuje. Tady to je Gloriet. Romantický kruhový chrámek. Z roku 1784. Obelisky před námi. Jestli se by to vejde do záběru. No. Je to vysoký. Obelisk. Hej. Ano. Tak opouštíme obelisk a jdeme dál. No to je nádhera. Mysliveckou chajdu. Opouštíme obec Brody. A výhled na krajinku. Krajinka je to hezký. A lidi k nám zase ujíždí. Jako vždy. Máme zvenců co dělat, aby jsme ho dohonili. Se bude divit, až se mu jednou ztratíme. Na cyklostezce v Buškovicích míjíme místní kostel rozpadlou zeď. Tady podél vody to je suší. Zpomal trochu! Ty ženeš, to není možný. Si nemůžem dohnat vůbec. Teď jsme jeli na novou cyklostezku z Podbořan do Vroutku. Uvidíme, otestujeme ji. Co to? Super. Za těmhle a ještě, když mě až vítilo, tak se zvolnil. Jedeme do 3 a zprává dvě auta.
No. Odbučovali ke mně. Co to klávesnici, můžu jít ho zabiju. A valíme se do Broutku. Zastavili jsme se na zmrzlinku. Ve Broutku, ano. Opustili jsme Broutek, míříme na Kryry, přes pole, okolo Hnojiště. To je hezká krajinka, víš? Taková velká pahorka ti nám, je to krásně vidíš. A jenom mírně zvlněný. No, nádhera, fakt nádhera. A vracíme se zpátky do Podbořan. A teď už na oběd. Tady jsem se učila, no. Rubín. Tak jdeme sem. A je tady místo. Jsme si dnes dali steak vepřový na pepřový omáčce. Máš na pepřový omáčce? Ano. Tak dobrou chuť. A teď přes můstek a musíme to vyníst po schodech, no. Malebný to kraj. To OK. Opravdu, podívej se. No. Přijďme silnici na další cyklostezku Hora na Kaštici. To jako vede až do Kaštic. Tak na takových cyklostezkách mi nevadí ani ten asfalt. Je to paráda. No, tak jsem v Zelánkách. No, no. Ty jsi chodil na Rubín. Ale takováhle cesta tady nebyla. Ne. Pouštíme do Lánky. Nádherná cesta z Podbořan do Lánek. Před náma jsou Kaštice. Sempra. A tady byl obchod.
a tam za roh byla sempra. Tam byly bejci. Tady se chodila na zastávku. Jo, ty baráky jsou úplně takový... Že jsou? Opravený. Neopravený. Ty tady nikdo není. Ty vole. To patřilo sem přes. Zde se bydlelo. Už je to v hrozném stavu, už tady leta nikdo nebydlí. Vyjíždíme do Vysokých Třebušic. No, už jsme skoro u Krásňáku. Už se v Krásném dvoře. Vítá nás obec Krásný dvůr. Přijíždíme na zámecké parkoviště. Jsme tu. Chvíle tu. Čau. Tak ahoj. Mě se krásně dá, co tě poznal. Já tebe do Kýrkon. Naschledanou. Děkuju za pouštění. Čau. Děkujem za návštěvu. Ahoj. Čau, čau. Ahoj, Ludo. No tak čau a doufám, že se brzo uvidíme. Ahoj. Já taky. Já jsem si říkala, že vůbec se neukáže, že tak. To je jako, kdybych si to přijela. Pořád nikde jezdíme. Vem ho. Tak ahoj. Vem. A ukažte někdo. Tak jo, tak pa. Tak čau.